vás u dalšího excelovského videa, ve kterém se seznámíme s funkcí COUNTIF a COUNTIFS. Často se nám stává, že potřebujeme spočítat buňky na základě nějakého kritéria a k tomu nám slouží již zmiňované funkce. Kdo chce pracovat přímo se mnou, ať si teďka video pauzne, v popisku videa najde link, kde si může stáhnout soubor s touto tabulkou, otevřít ho a pracovat se mnou. Dejme tomu, že si v naší tabulce budeme chtít spočítat holky. Tabulka je seznam žáků, všechna jména jsou fiktivní a my chceme teda vědět, kolik holek máme ve třídě. Takže holky. A do vedlejší buňky si napíšeme funkci COUNTIF, samozřejmě uvozenou se znaménkem, se symbolem rovná se. A když se na to podíváme, tak našeptávač nám sám říká, že chce, aby jsme vepsali dva parametry. Prvním z nich je oblast a druhé kritérium. Oblast je oblast buněk, na které budeme vyhodnocovat kritérium a v případě, že bude daná buňka splňovat kritérium, pak ji Excel započítá do našeho výčtu. Takže funkce COUNTIF nám vrátí číslo. Jelikož chceme spočítat holky ve třídě, pak si musíme označit všechny buňky, kde je uvedeno pohlaví, což je sloupec D v našem případě, středník a kritériem je žena. Uzavřeme, odentrujeme a holek bychom měli mít ve třídě 9. Abychom to nemuseli počítat ručně a nějak si to ověřili, tak si pojďme zkusit spočítat chlapce a to nám musí dát celkový součet. Takže cvičně si spočítáme kluky. Funkce COUNTIF je v tomto případě identická až na kritérium, které se mění a bude tam muž. Tak, a když se na to podíváme, tak máme opravdu 17 záznamů, tedy 17 žáků a když si sečteme kluky a holky dohromady, tak nám to dá 17. Takže funkci COUNTIF používáme správně nebo sama o sobě funguje správně. Tak, samozřejmě, že funkce není stavěná tak, abychom jenom počítali buňky, kde je nějaký přesný název nebo přesné slovo. My jsme schopni vyhledávat dokonce buňky tak, že si zadáme pouze část znaků a zbytek si označíme jako libovolný a Excel nám to spočítá. Ukažme si to na konkrétním příkladu. Dejme tomu, že budu chtít spočítat všechny žáky ve třídě, kteří začínají na písmenko P. Jejich křestní jméno začíná na písmenko P. Takže křestní jména na P. Použijeme samozřejmě funkci COUNTIF. Oblast, na které budeme vyhodnocovat kritérium, je sloupec A. A chceme, aby to jméno začínalo na písmenko P. A pak už nám je vlastně jedno, co tam bude dál, a to zastupuje přesně symbol hvězdičky. Takže tímto zápisem nám Excel najde všechna křestní jména začínající na P a co je dál, tak ho už prakticky nezajímá. Takže neřeší počet znaků, neřeší, jaké znaky tam jsou. Stěžení je pro něj pouze to, aby to začínalo na to písmenko P. Odentrujeme a máme tam dva. Pokud se podíváme na křestní jména, tak tam najdeme pouze Petra a Pavla, takže nám to funguje správně. Zkusme si cvičně najít všechna křestní jména, která končí na písmenko A. Takže křestní jména končící na A. Funkce COUNTIF. Oblast je potom sloupec A. A jelikož chceme všechno, co končí na A, a je nám jedno, co je předtím, tak si dáme hvězdičku, písmenko A, protože to má končit na A, uzavřeme, odentrujeme a je jich tam 7. Kdo chce, může si to samozřejmě ručně přepočítat. Ověřovat už nebudeme. Hvězdička není jediný znak, který můžeme použít při vyhledávání. Ještě máme otazník, který funguje jako zástupný znak, to znamená, že pokud napíšeme do vyhledávaného výrazu otazník, pak Excel neřeší, co tam bude za znak, hlavně, aby tam nějaký znak byl. Zkusme si najít všechna
křestní jména, která začínají na M, pak tam bude nějaký znak a budou končit rek. Takže použijeme funkci countif. Naší oblastí jsou křestní jména, středník, a opíšeme si přesně to, co jsme si napsali do tabulky statistika, tedy M, otazník, rek, konec závorky a odentrujeme. Výskyt tu máme dva, a to Marka a Mirka. To je asi vše k funkci countif, která nám docela umí dobře posloužit. Nicméně, pokud bych chtěl najít například všechny kluky, kteří pochází z Čáslavy, pak na tohle už mi obyčejná funkce countif nestačí a musím použít funkci countifs, která je její zobecněnou verzí. Takže si zkusme najít všechny chlapce z Čáslavy. Funkce countifs a do ní zadáváme parametry po dvojicích prakticky. První z té dvojice je oblast kritérií a druhá je kritérium. Je to to samé, jako kdybychom vzali parametry z funkce countif a kopírovali je několikrát za sebou. Jo? Můžeme to použít relativně hodněkrát. Takže máme dvě kritéria. Prvním z nich je, že chceme pouze chlapce. Takže označíme si sloupec D. Kritériem, které hledáme, je muž. A druhým kritériem je teda město, tím je Čáslav, takže si označíme sloupeček, kde máme města a zapíšeme Čáslav, co by kritérium, které vyhodnocujeme, odentrujeme a máme tu 4. Když se podíváte, tak Čáslav tady je 5x, ale jednou je žena. Na závěr si dáme příklad, který bude takovým cvičením nebo spíš zopakováním některých věcí, které jsme si řekli u funkce countif. Budeme chtít najít všechny holky, jejichž křestní jméno začíná na A. Takže countifs. Nejprve si vybereme dívky, to znamená, půjdeme do sloupečku pohlaví. Kritériem je žena. Druhá oblast, kde budeme vyhodnocovat, tak jsou křestní jména. A chceme, aby nám to křestní jméno začínalo na A. Takže použijeme hvězdičku. Uzavřeme, odentrujeme a máme tu dva výskyty. Když se podíváme, tak tu máme Anetu a Alžbětu, což jsou ženy. Tak. Já myslím, že nám to stačí na seznámení s těmito funkcemi. Pokud se vám video líbilo, budeme rádi za like, koment nebo subscribe a budeme se na vás těšit u dalších videí.